Co to druhá je? To si snad dělá srandu, ne? Ne tak rychle, zlodějíčku. Proč vždycky, když si chceš pokecat, to musíš udělat takhle, ty starý blázne? Znáš to, všude jsou ti zpropadění Lapkové a já nerad bych tohle řemeslo pokazil, tak... Tak si mě prostě odneseš do svého sklípku. Omluv mě, teď si ještě dám jablko, které jsem ukradl. Ach, tak se uklidni, mám pro tebe kšeft. Že by si konečně dostal rozum? Ach, pojď, posadíme se, mám piváž až. Tak, o co jde? No, mám pro tebe dva úkoly, ale pokud pokazíš ten první, je po tobě. Pozitivní jako vždycky. Teď mi dej podrobnosti. Navazuje to na sebe, že? Sypíš, příteli. Řezaný? Spíš tradiční pivo. A jo, že se vůbec ptám. Tak k věci. Stejně si myslím, že je Derek starý blázen. Obchod s lidmi, teda jestli se tomu dá tak říkat. Na takovou úroveň jsem klesnout nechtěl, ale za ty prachy budu se cítit blázen. Jsem blízko. Hračka. Jsem tu dobře. Teď je najít toho obchodníka. Perry, nebo jak se jmenuje. S těma loděma. Sebrat ho a vypadnout. To je má šance, skvělá příležitost. Támhle ty schody, je to jediná cesta. Podle Dereka je ten obchodník kde v zadní části hradeb. Asi čekají na Maurice. Kdyby nebyl Maurice, tak mají smůlu a nějak si to svoje šmejdský zboží po moři nevyvezou. Dost keců, jdu na to. Pánové, laskavě mi neříkejte, co mám sakra dělat. Já jsem obchodník, já si to zboží prostě odvezu a je mi úplně jedno, jestli na to máte nějaký blbý zákony. Cože, to si mám ještě za to platit, to si ze mě děláte srandu, ne? Podívejte se, Maurice je jenom jeden, ta loď prostě dneska připluje a taky tak odpluje, je vám to jasný? Víte co, kašlu na vás. Strážím. Velitel armády, dohaj. Vetřelec, zloděj, kapsář, chyťte ho.